pětiletý. Jiranský zákaz kanál. Zdravý pouští, člověče beráde. Tak máte tady nejen těch pár tisíc kilometrů, je tak pro ní za nic? Ten chlapec něco natrénoval. Drž to! Dámy a pánové, takhle se jezdí Iránu. Přesně, říkal, že se včera, loni se díval na Fumu Kalinina, ty to prdele. Hej, ale jako ten tam sází ty skilly. To jsou těžké triky, je to druhý, to neřešuje jen za minutu. Jde na 3 za 30 sekund. Naše porota tady nestihla ani na čárky. Porota už má tu fotušku. Překvapení 10. ročníku Czech Stunt.